Pastorační středisko při biskupství Českobudějovickém za podpory spolku Most České Budějovice nabízí v rámci roku rodin pokračování čtení z šesté kapitoly Exhortace Amoris Leticia. Čím více se manželé snaží naslouchat ve svém svědomí Bohu a jeho příkazům a nechávají se duchovně doprovázet, tím bude jejich rozhodování vnitřně svobodnější od subjektivního soudu a od chování přizpůsobivému jejich okolí. Nadále platí, co jasně prohlásil druhý vatikánský koncil. Manželé si vytvoří společnou dohodou a úsilím správný úsudek. Přitom přihlédnou jak k vlastnímu dobru, tak k dobru svých dětí, ať již narozených nebo v budoucnu předvídaných. Uváží též hmotné i duchovní podmínky doby a své situace a budou mít konečně zřetel i na dobro rodinného společenství, světské společnosti a církve. Tento úsudek si musí konec koncu udělat manželé před Bohem sami. Na druhé straně je třeba povzbuzovat používání metod založených na přirozených rytmech plodnosti. Má se osvětlovat, že takové metody respektují tělo manželů, povzbuzují vzájemnou něhu a podporují výchovu krizí svobodě. Stále je třeba zdůrazňovat, že děti jsou podivohodným božím darem, radostí pro rodiče i pro církev. Skřeně pán obnovuje svět. Některé zdroje Synodální otcové ukázali, že první roky manželství jsou životně důležitým a citlivým obdobím, během něhož si manželé stále více uvědomují problémy i význam manželství. Odtud vychází potřeba pastoračního doprovázení, která by pokračovala i po slavení svátosti. Jako velice důležitá se při této pastoraci jeví přítomnost zkušených manželských dvojic, Farnost se považuje za místo, kde se zkušené dvojice mohou dávat k dispozici těm mladším za případného přispění různých združení, církevních nutí a nových společenství. Je nutno povzbuzovat manžele k zásadně důležitému postoji otevřenosti pro velký dar dětí. Je třeba zdůrazňovat důležitost rodinné spirituality, modlitby i účasti na nedělních Eucharistii a povzbuzovat manželské dvojice, aby se pravidelně scházely pro podnícení růstu svého duchovního života a solidarity při konkrétních životních potřebách. Liturgie, náboženské úkony a eucharistie, slavená pro rodiny, především při výročí svatby, byly zmiňovány jako životně důležité pro podporu rodinné evangelizace. Tato cesta je otázkou času. Láska vyžaduje dostupný a nezištní čas, který klade jiné věci na druhé místo. Je třeba čas na dialog, neuspěchané obětí, sdílení plánů, naslouchání a pohled, ocenění a utužení vztahu. Někdy je problémem frenetický rytmus společnosti nebo časový běh vnucovaný pracovní dobou. Jindy je problém, že společně strávený čas je nekvalitní. Je sdílen pouze fyzický prostor bez věnování si vzájemné pozornosti. Pastorační asistenti a skupiny rodin by měli pomáhat mladým či křehkým manželským párům učit se v oněch chvílích setkávat, zastavit se jeden před druhým a rovněž sdílet chvíle ticha, které je příměje zakusit přítomnost druhého. Manželé, kteří mají dobrou zkušenost za učování v tomto smyslu, mohou nabízet praktiky, které prospěly jim. Plánování chvil, kdy jsou nezištně spolu, chvíle rekreace s dětmi, různé způsoby slavení důležitých událostí, prostory sdílené spirituality. Mohou však také učit důvtipu, který pomůže dát obsah a smysl těmto chvílím a vede k lepší komunikaci. To je vrcholně důležité, když pohasne novost snoubeneckého vztahu. Pokud se totiž neví, co se s dílením časem, jeden nebo druhý z manželů se uteče k technologiím, bude vymýšlet jiné závazky nebo hledat jiné náruče, nebo uteče před nepohodlnou intimitou. Mladé manželi je třeba také stimulovat, aby si vytvářeli vlastní zvyky, jež nabídnou zdravé vnímání stability a ochrany, a které se vytvářejí řadou sdílených každodenních rituálů. Je dobré ráno se vždycky políbit, žehnat si každý večer, čekat na druhého a přivítat jej, když přijde, někdy si společně výjít a dělit se o domácí práci. Zároveň je však dobré přerušit navyklý běh slavením, nestratit schopnost rodinných oslav, radosti a oslavování krásných zkušeností. Je třeba společně prožívat překvapení z božích darů a společně živit nadšení ze života. Umění slavit dodává lásce energii, osvobozuje ji od monotónnosti a vyplňuje barvami a nadějemi každodenní zvyky. My pastýři musíme rodiny povzbuzovat k růstu ve víře. Proto je dobré vybízet k časté spovědi, duchovnímu vedení, k účasti na duchovních obnovách. Netřeba zapomínat ani na pobídky k vytváření týdenního prostoru k rodinné modlitbě, protože rodina, která se modlí, zůstává v jednotě. Stejně tak při návštěvách domů bychom měli vybídnout všechny členy rodiny, aby se za sebe navzájem pomodlili a svěřili rodinu do pánových rukou. Současně je vhodné každého z manželů pobídnout k modlitbě o samotě před Bohem, protože každý má svoje tajné kříže. Proč se nesvěřit Bohu s tím, co zneklidňuje srdce, nebo prosit o sílu k zahojení svých ran? a vyprošovat si světlo potřebné pro zachovávání svého závazku. Synodální otcové také ozřejmili, že zdrojem spirituality je pro rodinu boží slovo. Celá pastorace rodin se musí vnitřně utvářet četbou písma svatého při modlitbě i v církevním společenství a tak má formovat členy domácí církve. Slovo Boží není jen radostnou zvěstí pro soukromý život lidí, ale také kritériem pro posouzení a světlem pro rozlišování různých výzev. S nimi se vyrovnávají manželé a rodiny. Je možné, že jeden z manželů není pokřtěný a nebo nechce plnit závazky plynoucí zvíry. V takovém případě touha druhého křesťanský žít a růst Působí, že tuto lhostejnost prožívá bolestně. I přesto je však možné nalézt společné hodnoty, sdílet je a značením pěstovat. Milovat nevěřícího, činit jej šťastným, ulehčovat jeho soužení a sdílet s ním život je pravdivé posvěcování. Z druhé strany je láska Božím darem a tam, kde se ujímá, dává pocítit svoji proměňující moc někdy tajemnými způsoby. Takže nevěřící muž je posvěcen skrze svou ženu, a nevěřící žena je posvěcena skrze svého muže. Farnosti, hnutí, školy a jiné církevní instituce mohou zprostředkovávat péči o rodiny a vnášet do nich život. Například pomocí nástrojů, jakými jsou setkání blízkých či zpřátelených párů, krátké duchovní obnovy pro manžele, Konference odborníků o velmi konkrétních problematikách rodinného života, manželská poradní centra, misionáři připravení mluvit s manželi o jejich těžkostech a očekáváních, poradenství k různým rodinným situacím, jako jsou závislosti, nevěra, násilí v rodině, prostory spirituality, formace pro rodiče s problematickými dětmi nebo setkávání rodin. Farní asistent by měl být schopen manžele srdečně přijímat a zabývat se naléhavými rodinnými záležitostmi, anebo umět odkázat na někoho, kdo může pomoci. Existuje také pastorační podpora, poskytovaná skupinami manželů jako službou, tak posláním, modlitbou, formací či vzájemnou pomocí. Tyto skupiny představují příležitost, jak dávat a žít otevřenost rodiny vůči druhým. A sdílet víru, ale zároveň jsou prostředkem posílení manželů v jejich růstu. Je pravdou, že mnohé manželské páry se po svatbě z křesťanské obce vytratí. Ale častokrát nevyužíváme některých příležitostí, kdy se ukáží a kdybychom jim mohli přitažlivě předložit ideál křesťanského manželství, zblížit se s nimi a doprovázet je. Mám na mysli například křest dítěte, první svaté přijímání, anebo účast na pohřbu či svatbě příbuzného či přítele. Téměř všechny manželské páry se při těchto příležitostech ukáží, což by se mělo více docenovat. Další cestou zblížení je žehnání domů nebo návštěva s putovním mariánským obrazem. To jsou příležitosti k rozvinutí pastorečního dialogu o situaci v rodině. Může být také užitečné pověřovat zralejší páry, aby byli na blízku mladším manželům v jejich sousedství, setkávali se s nimi, sledovali jejich začátky a pomáhali jim v růstu. Při dnešním životním rytmu většina manželů nemá ochotu k častým setkáním a nemůže se omezit na pastoraci malých elit, Rodiná pastorace má být podstatně misionářská, spíše vycházet vstříc a být na blízku, než se stát továrnou na kurzy, kterých se účastní málo kdo. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.